Jasiči měli malý péro, teda? Že má fendu v letech. Mě to taky napadlo. Tak jo, zapínám. On to když se necháš vytetovat za 500. Vytetovat za 500. Bych si tetování asi nedal žádný. Ne. Za 500. Za 500 a někdy možná, to mělo no. meaning? Ne. Já jsem přilétavý ve všem, já nemůžu. Aha. Tetování. Chápu. Ty vole, to jsme hráli nedávno, tohle. To jste hráli? Jsme hráli všechno už. Reset. Ne, si nepamatujem, pro boha. To jsme hráli fakt? Jo, pamatuju si tu první jamku. Tak já ne. Ale když si to pamatuješ, tak to je jedno. Já pořád čekám na žalut lateralus na zádech. Hrajeme opět nebo o 10? Opět. Kurva. Mě zase rozhodil. Hráli jste to nedávno. Kurva. No nedojede. Zvládl to čet? Ano, zvládl. Na 2? Jsi odrazil tam, jak kurva? O čutru nějak, no. Tam celý předlet. Fakt, už mi to zase nebaví ten golf, už mám nervy jako to Honza. Ty kokot. OK, tak tuhle jamku už si pamatuju. Kurva. Do píči, no nic. Pojď, zase žereš? Salát. STVB? To byl takovej chill bez Honzy, tak zase musím tryhardit. Jen to pojď. Jo no. No, dej pak Ajmonko. tý blondětý roli. No, ten tryhardíš. Ticho. Ha? Ticho, Tý ticho to. Tý blondětý prostě. Ukáže, tady jsou ty šutry. Se dá tady nějak odrazit, ne? Jsem lempl. Dobře, no. Moc jsem to dala. Lempl Kudy jsem. tam lítáš? To je na HIZ. Sračkovina, vole. Už tady jede zase. Tady už tady pojebáváš. GG's. Jo, aha, tady je terčíček. Jdi do prdele, co to je? Dobře, jezdí Já jdu tak. normálně, no, co mám dělat, jako. Podle mě by to teďka ale vyšlo. Jo. Stůj, kurva, stůj. Dobrý, to je dvojka. Já Jo, jsem dvojka. moc jsem greedy. Já si vychutnávám zmrzlinku, víš, takže. Ty dáváš tu ruskou zas? Ty máš plný Já. bílkovin, Honzo. Plný bílkovin. Já vůbec nevím, co to má za složení, ani to vidět nechci radši. Plný bílkovin. Co to je? Co to bylo za reakci? Co je na bílkovinách špatně? Co to bylo? Nic, dobrý. Co to bylo za vegan názor? Hä? To nebyl vegan názor. Podle mě to byla narážka na něco jiného za reakci. Mě to taky napadlo. Přesně Teď jsem se zadusil válem do zmrzlinou, co to kurva bylo? Co to What the fuck? Co jsi kdyby byl pod vodou? Já nevím, co by udělala ta pusa so smuk, ty vole. Tak to jsem nepobral. Ale ne všechno, co je bílý, tak má v sobě bílkoviny. Melichare, já jsem ti to neřekl. Víš, co se mi stalo dneska s kurýrem? Jako, neměl jsem horší moment snad nikdy, ty vole. No. Já jsem si objednal salát. Objednal jsem si Cezar salát teďka k večeři na streamu. Přijdu ke dveřím. Ten kurýr, mladý kluk, vypadal jako, že mě zná, nebo tvářil se tak, jako nedal to najevo, ale vypadal tak. Teď si položil na zem tu Volt tašku a měl tam vyskládaný ty jídla, který měl doručit. A v té tašce bylo KFCčko a ten můj salát. A on mi automaticky podal to KFCčko. A říkal, ne, to není pro mě. A on, jo, aha, já myslel a já jsem se na něj tak koukal. Říkám, to si fakt dělá prdel, vole. Prostě týpek mi automaticky dal KFko, i když jsem se ani neobjednal. A ještě mi řekl, já myslel. Ne, stůj. Tohle je těžká jamka. To mohla být na jednu. Kdyby mě Melichard nevystrčil no. z jamky. A teď už to mám rovně, krásná pozice. To pořád dávám moc silně, ty vole. Já taky.
Takhle to bude dobrý. Ha? Pojď, ne! Ty svině. No, Kurva. mohlo to být Jo, lepší. Mrzlina. To přečtu. Mikel měl tady takový nervy, jo, už to pamatuju, dobrý. Jo, dobře, no. hezký holky. Tam to moc není No, napsaný, děkuju. no. Jsi strašně Co? netrpělivá, viď? Já jo, no. Jde to vidět. Dobře, Honzán. Dobře, Co oj, tam aj cinká? Monka, dobře. Hurá. Co to tam komu cinká furt? Co tam cinká objednávka? Zní Ne, jako- to mě tady píše někdo, víš. Aj Monka, ty vole, rozváží takhle. hold, aby měla na saby. Ne, já mám, Čau, ne, Vexius. já nemám, Hele, uklidni se a přestaň jet do mého kluka. Už mě sereš, nech mého medvídka Melichara být. Správně, Dexius, správně. Ten se tady ptal před chvilkou, kdy bude RP. Hezky, správná otázka. A děkuju, Tedy. Járo, čau. No Pavel už dneska nostalgicky koukal na RP klipy a má chuť se vrátit. Jako fakt? Ne. Jo, Hovno, tomu nevěřím. jo. Hraje Inzoj. jo. Celou dobu hraje Inzoj, nechce hrát No to RPčko. bylo dneska, ty vole. Podívej se, Pavelky tam dělá, podívej se Jo, tak k to mě nepsali Pavlovi. vůbec, to bylo dobrý. Podívej se k Pavlovi. Tak to mě ne, to mě psali jenom, když mě kapesník maloval, no. Aha, to je dobrý, no. To jak mě ojebalo. Zase pozdě, Halus. kurva. Tak, tohle je dobrý. Tak to mě sere. se k Pavlovi. Zase podívej, zase musíš vidět. Ne, já to nestíhám prostě. Tady ten algoritmus vyjebanej. Algoritmus. Algoritmus, aritmetický průměr. U tebe bylo furt, aby ses podíval k Nestovi, no jo, ale tak kurva to je aspoň něco společného, když hrajeme proti sobě, vole, ale podívej se k Pavlovi, jak dělá to i postavu. Ty hraješ kurva, proti Restovi? Nestovi, Nestovi, aha. No, A ale Monko, jsem ty ti to- seš, promiň, že to říkám, ale ty seš leva. No jo, to víš. Všichni nemůžou být vypraví. No, podívej se už k Pavlovi, podívej se. Monko, hele, vůbec to nestresuj. Hezky bojujete s Teres o to spodní místo, mě to No vůbec to... nevadí. Co je? Monko, tak my už bychom tu mapu měli dohranou. Dej si zmrzku Ty a vole. jsi dobrý. Co se stresuješ, vole? No, Vogo. tleskám ruce. Já jsem zase tam, Tady kde to je jsem starý rage Melichara na alert, ukáž. Zkuste třeba podle toho, podle Bude té to Eiffelovky, které zvíře, Ne, kdyby se tak Nice. postavilo někam, bude mít dobrý výhled. Žirafa. No jasně, žirafa. Přesně. jsem říkal, žuráci? Pavlovi. Už od žvíkačky jsem to poznal. Co to kurva je? Tak to mě poslední. Na co koukáš, počkej, se podívám. Počkej, už jsem to zavřel. Jo, on tam je nějaký vítr vyjebanej. Aha, super. Vítr vyjebaný. Všichni to jsme to všichni až na Aimonku dali. Melichare, já se budu Jo. cítit blbě zase. Já ne. Já se podívám na to. Kecám, já jsem jenom chtěl to takhle říct, aby to zaznělo. No jo. Uj, mě vedro úplně. Ještě, že nestreamuju, tyjo, můžu se tady vyslíkat. Aha, tak dík. Počkej, co? Jste napsal, ahoj, nemůžem si to zahrát nechápu. golf? Jo, tak tuhle mapu už si pamatuju teďka. A jo, tohle. Co? To jsem... Ježíš, tohle, no, to si pamatuju. Přestaň Kam takhle jedeš? jezdit do středu. Jedeme. Děkuju za potlačení, nevím komu, ale děkuju. Ahoj. Čau. Co? A dost. Ahoj. Jedeme. Ty vole. Hej, mě normálně, mě to trolí ta hra, přísahám. Buď si No. dobrý v golfu, nebo v posteli. Fakt. Aha. Aha, tak já jsem dobrá v posteli, dobře, díky. Tak to je Ale Aimonka, to mi ty nemá- vole.
A to mi nemusíte ale říkat. To mi nemusíte říkat, protože já to vím. My hrajeme s Rosenbergem v tom případě. No to by si... Já se tím teda nerada chlubím, jo. Ono tak jako pak má člověk hodně práce, jo. Ale... Tyba, já jsem otevřel TikTok a první TikTok, co tam byl, tak byla nějaká postarší paní, která stála pod cedulí, rychlostní cedulí 40, omezení rychlosti. A tam bylo, no, možná si někdy víc jel jak 40, ale jela na tobě divoká 40. Ty pičo. Byl první TikTok, co na mě vyběhl. No mě to čeká příští rok. Aha, dík. Super! Děkuju, Melíšku. Tyjo, příští rok 40 je extrém. To je v klidu. Kámo, Zeptej se Pavla, jaký to je. do čeho jsem se tu připlet? Pavel je mladší jak já je. Do čeho jsem se tu připlet? Pane bože, já jsem měl hrát Minecraft. Hej, ale tak... No jo. My jsme tady s Honzou dneska v lobby jako plný děcka, reálně oproti vám. Ty, ale od kolika let streamuješ, Teres? Od 16. Tak to je masakr. Ty pičo, no. Oh. Proč? Proč masakr? Jako já jsem taky natáčel kolik? 35, ne? let videa, jo, ale streamovat od 16 je halus. Co jsi řek? Co? Co jsi řek? Co jsem řekl? Halus. Čerstvě 16 a dovoluje si prostě. Mě? Co? Ty vole. Tak mě už teda jako nějakou dobu ne, no. Jaj. Easy. Na 3? No jasný. Vůbec nechápu jak. Tak to nechápu. Já si Jo, počkej, chápu, ty jsi odrazila o ten vršek, ne? Co? Ne. Ne. Ne, já jsem to jela normálně tou dírou a dokola. Na hovno tady toho. Jenom jsem to dobře vyměřila. A Imonka by mohla být tvoje máma, no jako skoro jo. Jako jo, no mohla by, kdyby ti měla v 15. No v 17. V 16. Já jsem spíš sugar mama, jako. Ne. Díkej. Já jsem, tam se musím dostat, protože já jsem šla na druhou stranu, můžete mi to vysvětlit. Co se tam bylo za sklemíte, vole? Tvoje! Nic. Ne! To kde jsi, Imonko, pro boha? Mě to znervozní. Když tak mrkni, já smažu Discord, ať máš výmluvu. Já jsem se to... Tyjo, že bych si dala taky zmrzku. Dej si. Máš rozdělujete pojem Máš zmrzku a nanuk? Nemám. No, nanuk je vlastně všechno, na kromě... špejli. No, jo, vlastně. Asi jo. Tak v tom případě nanuka, dobrý. To beru nějak stejně. Kurva. Ne, zmrzká na to si můžeš dát prostě topping. Pičo, Dexius, to co jsi napsal? Čemu se směješ? Přešli si, co napsal Dexius. Tak to je, ty vole, Dexius neznat tě, tak máš permu, ty vole, to by jebe. Já to nevidím. To buď rád. Skopírujte to někdo, prosím. Ne, to nekopírujte nikdo. To nikdo nekopírujte. Už to smázali, co napsal. To nikdo nekopírujte. Dexius, napiš to ke mně. Tak to je dneska asi nejvtipnější zpráva, co jsem četl. Co tam bylo? – 86, máš tam chybu. 86, jo, já jsem ročník 86, takže v klidu, jo. Ty vole! Ach jo. Dobře, no, dobře. Kurva. Tak jo. To je naprosto dobrý ročník, víš co? Kvalitní. Ty vole.
Ty, ale tohle je taková svině. Ježišmarja. Tady je nějaká zkratka. Co? Lol. Hej, Nevím, našla jsem ji úplně omylem. Lol? Přestaň se tlemit, sraží. Já to tak posrávám kvůli tomu. Nechte moji puču na pokoji, vole. Píča z roku 80. 86, vole. Tak díky Dexius, tak jsem to pojebal kvůli tobě, díky moc. Krása. Já už to pojebávám úplně, ty vole. Aspoň, že ten sex mu mým dobrý, ty vole. No, to může říct každý. Ale taky to nemůžeš vyvrátit, víš co? Čulet kníny. Že má fendu v letech, WTF? Co? Já nemůžu. Protože já mám puštěnej tvůj chat, Flagane. Můj? Ježišmarja. No. Já jsem už skurvil 3 jamky teďka kvůli tomu. Ježišmarja. Já to brečím. Co to je za lekníny? Ach jo. Ajmonko! Ajmonka až moc zapojila. Držu mu, neříkej to. Neříkej to. Neříkej to. Já na to nevidím. Co to jako... Co to je za hovno? Co to jako bylo? WTF? Se mi nikdy nestalo tohleto. Proč padám dolů? Proč padá... Zeptej se na příběh s hasičema. Jaký příběh s hasičema? Co? Ježiš, to je takový hovno, já to mám bugnutý. Jaký příběh s hasičema? Ajmonko? Já musím dát Erko, pane bože. Má totiž strašně depresivní období, když Pane bože! Chvíli počkej, než Smutná? přestane zvát. No. Když jsem byla hrozně smutná a hej, a kamarádka říkala, že mě vylečí z mého nepovedeného vztahu, ne? Tak tak mě vzala do hasičárny. Zavolala kamarády. A byli to 4 hasiči, jo? Ale to by nebylo jako na tomto jako vtipný, ale to byla jako taková jako přehlídka malých pindíků, takový jako když si chceš oblíznout nos, jako chápeš. Ho? Co? No. Já se posedu z toho, pane. Chudáci kluci v chatu. Takže jsem se vylečila, no. Počkej, to nechápu, ti hasiči měli malý péro teda? No. Ale jako byli stopořený, nebo ne? Jo. To nechápu. Jak může mít hasič malý penis? No, to jsem taky nechápala, no. Jako ono by to nebylo na škodu, že jo, ale... Oni se z toho vylízali, ale jako... Cože? What the co to je, pro boha? Kamoško, to je jeden bug za druhým. Tohle je nějaký historce, oni to už asi slyšeli u Spajka, takže proto to zmínili. Už to je. Je to úplně jedno. Je to jedno, jak to dopadne.
Jo, to jsem já, aha, už hrajeme další. Melichare, proč jsi přestal mluvit? Já nevím. Vy jste to chtěli slyšet. Já za to nemůžu. Melichare, je to tvoje vina. Já Souhlasím. Já nevím, já fakt nevím. Ona mluví 100% o RPčku. Ne, nemluvím, no. Prostě uhasili 30 let starou žízeň, no. Já jsem byla v té době ještě mladá. No mě vystěhujou dneska, si myslím, no. Co jsem tady teďka jako... Koukni se, co napsal Slendák Melichara v chatu. Jak jako, že to slyšeli od Spikea, jak to Spike věděl, on byl jeden z těch hasičů. No počkej, on byl policajt Spike tehda. Tak možná ne, tohle. počkej, Nebyli tam i policajti mezi nimi. Ne, s policajtama mám jiný historky. Ale... Jaký? Jaký? No, jaký? No? Mě začíná být hodně horko. No. Ježiš, to bude zase. Je dík? Můj zač, Aha, že vyletíš super, ven. no. Dík. Dík. Tak. Proč jsi zlej? Já ti tak budu pomáhat zadarmo, ne? Zapomeň. Můžu se uklidnit? Já jsem klidnej. Pardon. A kam tě to má vyhodit? Kurva, cože? Jak by tohle z toho mohlo být? Kde Melichar tu ženu splašil a proč se chová a vypadá jak Nikolka Pistolka. Já jsem taky nad tím přemýšlel, nechci to říkat na hlas. Wow. Mám jít jako? No a počkej, co ty policajti? No policajti, no, pome. No tak bylo mi zhruba 20 a bydlela jsem v Praze. A tehdy někteří OG si ještě pamatuju aplikaci na seznamování líbím se ti .cz určitě. To si pamatuju. No, tak já jsem tam měl profil a mě neustále kontaktovali policajti. Jakože na rande. No a když jsem chodila s věšťákama, tak byli vypatlaný. Ale pak mě oslovil jeden ze státní. A ten už jako byl fajn, tak jsme chvilku spolu radili. A pak mě pozval k sobě domů. No a všechno super luxus, ale z nějakého důvodu měl na sobě prostě... Ráno přišel... Mohla bych se zastavit už konečně? Děkuji. Přišel v trenkách, který byly saténový, s Bartem Simpsonem. Měl v ruce pouta a v tu chvíli já jsem zdrhla. S Bartem Simpsonem? Jo. Tak proč mi to nehodí nahoru? Je to remíza. Takže Fajgane, dneska jsem tvůj sponzor. Je to remíza. Je to remíza. Jo, vy máte remízu, dobře, tak si to ještě, jak to jako chcete udělat? Fridexius, dá mě Vout 5 Unbe. a Imonko dej Honzovi. -1 za bůh. Zase chceš bude mě saby. Ty najdi sponzora, ten to dá mě a Imonka dá Honzovi. Ať to nemusíme protahovat. Dobře, tak já dávám Hodně Honzovi. názor. Tady pojebávat ženy. Bandexius. Ale pak dáme ještě jednu, ne? Aha, už nemá ban. Co, my už končíme, nebo co? Já už Ne, ještě jeden. Ty vole, po takových stovkách nemůžeme končit. Pak Díky, Imonku budu děkuju, pamatovat Imonko. jenom jako hasičku.
Aimongo, slyšel jsi někdy storytime od Čeklauda? No, ona tam byla. Ne, já jsem ho nikdy moc nesledoval, mě nepřišel zábavný. No to je škoda. No, to je škoda. Má dobrý Máte storytime, jste storky. věkovka, jste podobná taky. Jako No, třeba, co ty víš, třeba jsi ta holka, co se, nebyla si ve Francii náhodou? Byla, no. Byla, no. V Paříži. Přestaň se klevit. OK, co to je za trade? Honzo, to mi okamžitě vysvětlí, jako a dělej. Sedni si, nadechni se a řekni. To je v pohodě, hele, Aimonko, o nic nepřicházíš. Já to chci vědět, jako jak vidím ten tvůj vysmátej chat, dělej okamžitě. Ne, hele, Aimonko, to bys nepochopila, je složitý. Pošlejte tam novou mapu a pokračujeme normálně. Teresko, už máš sponzora? Vydrž. Ano, promiň. Ale mohla bys to klidně hodit i ty? Jo, vydrž. A nebuď Era ty mapy. zlá. Promiň, Melíšku, promiň. Já jsem tak nemyslela. O záchranářích ne, ale byla jsem jednou s jedním doktorem. Co? Hej. Já jsem sám vyzkoušet všechny záchranné složky, víš co? Ty vole, ne, já si musím otestovat, kam jdou moje daně. Co? Tak já jdu to repo, teda. Já fakt nemám slov. No, za chvilku to bude Babiš ještě. Ne, s tím jsem měla jenom fotku omylem. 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 Jo. Jsem byla na festiáku a on stál vedle mě a já jsem se vyfotila, on tam měl hlavu. Někdo napsal, ty vole, dávám výpověď z armády. Co se mě bojíš, nebo co? No. No, za chvíli tam bude. Jak ta smrtka, co vybírá ty dveře na chodbě, ty vole, tak to je přesně ono. Smír Vyškov. Ty pičo. No to jaké jsem ještě nebyla, to je pravda. Musím si doplnit. Všechno jednou poprvé. Dělej! Musím si doplnit vzdělání. Přilož číslo. Bože. Ty pičo. Ty jo, ty fakt si vždycky najdeš sponzora, to je neuvěřitelný, Našla Terko. jsem sponzora, no. Patriku, děkuji, strašně moc za 5 obdarovaných, díky. Dělám si achievementy, víš? To je správný. Děkuji Patrikovi. Lehká, nejsem lehká. Já jsem měla akorát smůlu, víš co? To je takový, vždycky si řekneš, jo, bude to dobrý a pak... Tak nic. Tak, jdeme ještě jednu, ne? Já hledám mapu, ale tady jsou všechny takový buď bez hvězdičky, anebo jste určitě hráli. Bo Já jsem byla hodně... Na začátku, já musím proklikat. Víš co, já jsem byla hodně důvěřivá v tomhle tom. Důvěřivá? Já jsem hodně lidem zbytečně věřila. Ale tak ono ti to ocelí, takový věci. Ano, ty tři děti mám s jedním, ano. Nevím, nějaká je tady jedna, třeba bude v pohodě. Důvěřovala si hasičům. To byla hodně důvěřivá. Uhasili sexuální žár. No, úplně ne, ale tak snažili se. To byl nějaký swingers, ne? No, jako já jsem nevěděla, že jich bude tolik. A byla jsi na swingers někdy? Ne. Jsem se chtěla zeptat, no, jestli jste byli. Byla jsem pozvaná, ale nešla jsem. No, ale tak v té hasičárně to tak bylo. No, tam jsem byla... Tam jsem se vyskytla spíš, jako. Vyskytla. Co to kurva poslouchám? Ex. Co to je za mapu, kurva? Já nevím. Nevím. What the fuck? Já vůbec nevím. Vůbec Měla nevím. nějaký hvězdičky. Já jsem se zas baknul do Tak prdele. tohle je škoda, ty kokot.
Co ti To jebe? je samej bug. Ježíš, co jsem tu udělal? To je samej bug. Já jsem dělala chybu. No, podle mě ten policajt byl trošku chyba, no. No, to byl hodně chyba, no. Kvůli čemu? Kvůli těm trenkám saténovým? No, jako když šel s těma poutama, tak jsem zde jistila, jako. Tobě se nelíbí pouta? Líbí, ale... No takže trenky byly problém. Jo. No tak vidíš. Hele, ale to je real, to se stalo kamarádce. Aha, to jsou jenom 3 jamky. Aha. Tak to rovnou Co se tam líbíte. mluví? To se Tak, stalo jedný známý od kámoše, že taky na stodolní Tak si to hostneš, Honzo? zbalila nějakýho klukáfa jako pěknej, atraktivní, příjemnej. Tak jeli k němu domů, měl Batmaní trenky, tak se začala smát a nic nebylo. To se stává. Já mám trenky s My Little Pony. Ne. Mám. Mám s My Little Pony. Mám s My Little Pony, ale jakoby oni jsou opraný, takže mu chybí hlava a má jenom tělo ten poník. Má jakoby opranou hlavu a prostě uká. Já je tam teďka myslím, že jsou v prádle. A nebo se možná... Na sobě měl? Cože? Mě by zajímalo, Někdy na sobě měl. No jasný, já jsem je nosil úplně běžně. Mě by zajímalo, kde je to... Jsou tam všichni? Kde? Je tam Rainbow Dash, Ne, jenom jeden nějaký, já je neznám, já nevím jaký to je. Fluttershy, Nevím. Pinkie Pie, Nevím, fakt nevím. Jak se vyznat, jo? Applejack. Neznám. To nevím ani já. To je bolest. A tam je jenom jedno tělo a jedna hlava chybí? Golf lobby jak Millerovi na tripu. Prezývka pro jeho knot, ne? Plicí bace, děkuji za 4 měsíce. Mi se strašně jsem si představila, jak ty trenky vypadají, jako. Golf lobby jak Chybí ta hlava. Millerovi na tripu. No okej. Protože jsem já. Dealer, paní stripterka homelessa. Mám velkou fantazii. Můžu pouštět, jo? Jo. Jo, jasný. Jasný. Ale u toho golfu je dobrý, že když dlužíš 5, tak z toho se nevyšoustáš. To musíš prostě Zeptej zaplatit. se ho na fotku, když se fotí na váze, jestli ti ji pošle. Okej, Senju, dobře. Aha, no jasně, kdo jiný by to napsal? On ti řekl, ta blonděta. No, je mi to jasný, že to byl Senju. Takže Aimonka to dala na jednu a my ne? To mě názor. Vedle. Nechceš pozvat Fetyho? Ne, protože Fety nechce hrát, řešíme to každý jeden den. Ty vole, každý den se řeší to stejný s Fetym. Víš co, sudala jsem ze sebe tu tíhu, ten kámen, tak už se mi dobře hraje. Už ze mi spadla veškerá ta nervozita, víš? Nervozita? Jakože jestli tady ty storytimey byly před opadnutím nervozity, tak se těším na ty další. Vajmunka, dobře. Mé ty vzpomínky v ní probudily mladou dračici, fakt, že jo? Přesně, normálně cítím druhou mízu. Končíme, fakt. Fakt končíme, jebu na tohle. Proč, Honzo, neboj se, tebe to taky čeká zapadlé. Honzo, neboj se. Každý k tomu věku Ty jednou vole. dojdete. Počkej, jako Co ke čemu? přesně mě čeká za pár let? Co? Co Kdy jako budeš nás má vzpomínat- čekat? Kdy budete vzpomínat na své nejlepší sexuální zážitky. To já už mám za sebou. Tak. Já jsem myslel, že mě jako chceš pozvat do hasičárny nebo něco, už jsem se bál. Ty Ne, vole. to ne. To bych tě pozvala do sklepa. Co? Cože? Nic. Aj, vedle. Ježíš, já jsem dobrá. Dobře. Jsi do mě ťukla. Neťukla. No, asi budeš muset jít. Hele, vem to za tým. Take one for the team, Honzo. Já asi... Chacharová hasi. No teď otevřeli ve Zbyslavicích Chacharovu hasičárnu, tak srastu. Já nemůžu. Mě
to Ty padá. nemůžeš, jo? Ne, já můžu vždycky, ale... Já jsem spal jenom s 2 holkama v životě, já nemám co říkat. Já nemám takový historky. Ty se ale tak strašně napaluješ furt, chápeš to? Ty mi přihráváš absolutně. Já jsem byla jako na tyhle ty řeči, já jsem strašně chytlavá, jako pozor na to. Na co? What the fuck? Chytlavá. Bylo. Jak to, že to nestačilo? Nevím. Taky nad tím... dobře. Dobré. Okolo jsem se sykla. Dobrý port. Jaj, ty máško. Co to bylo? Kam mě to buglnulo? Chat, já jenom... Hlavně třeba pro Rezixíka, tak ona čte ten chat, jo? Jenom bych vám rád řekl. Honzovi to nějak nejde najednou, no. A Monka hledá mladýho zajíčka, he? No. Kde to kurva se? Myslíš jako mladýho, sexy, nezadanýho zajíčka? Aha, to je bait? Dobře, no. Ondro. Jako být s Hertinem na jednom streamě, to jako se mi už dlouho nestalo, no. S kým? S Pavlem. A jo. Nikdo nejeb na to. Co to je píčovina, vole. Jsi fakt kokot. Já jsem pouze messenger. Messenger. Jsem kokot. Já jsem červená na prdeli. Aha. Já nemůžu hrát, ty vole. Nemůžu hrát. Nesmíš pokládat otázky, na které nechceš znát. Já nepokládám žádný otázky. Jo, to funguje. Já jsem kokot, ježiš, co já dělám? Zeptej se Honzi, co dělá ve výřivce. Co jsi dělal ve výřivce, Honzo? Nic, vůbec nic doslova. Nebyla výřivka, ale bazén. A nic. Tak se... Aha, tak nic. Co já dělám? Uj. OK. Clean, bro, clean. Dobrý. To bylo taky na 3, ty jsi to skipnul? No, máme po To cestě. se dávalo i tak na 3. Normálně na 3, no. Jo. Aha, já jsem použil zkratku na začátku a nepomohlo to moc teda. No jo. Henry, dostaneš ban, ty říkal. Fuf. Dej mu. Varuju tě. Ty pič. Tak, jo. To... Co je jako za zkratku? To jak si? Easy, easy. To je jaký zkratky?
Na 2? On to řekl. Ježiš, to se dalo skočit odsud, já jsem dement. Já jsem to skipl do prdele. Já to nevidím. Já jsem to mohl využít lépe, tu zkrátku do prdele. Mohl, no, mnohem lépe. A ty jsi nepoužil tu na začátku, Honzo? No jako jo, ale jinak. Aha, OK. Já jsem se boostnul a přeskočil jsem 3 zatáčky. No, OK. Už jsem to zase posrala. Už jsem zase na té pájzlu. Zase mám nohy od hoven. A Imonka teď. Jo, to jednou. No, ale něco se mi připomnělo. Ne. No, posloucháme. Posloucháme story tady. GG. No, jednou jsem chodila s jedním klukem z rádia. A do té doby jsem se nikdy nesetkala s někým, kdo by měl nějakou úchylku. Je rádio, ty vole. No, chlapi z rádia, to jsou hrozný hovada, no. Jako jo, no. No, pokračuj. Všechno dobrý, jo, tak skvělý a takhle jsme šli k němu domů a přišlo na věc, že jo, a on takhle stojí a říká mi: hele, vadilo bych tě, kdybych tě počůral? Říkám: no, co by mi jako vadilo? No, tak od té doby jsme spolu nechodili, protože jsem se s ním rozešla kvůli tomu. Chudák. Tady mám zprávu. Hasič, policajt, rádio, Karel čtvrtý. Co by čekal, od těch hasičů už to máš zatrénovaný, no. Dalo by se říct, že to byl vlastně taky hasič. No, teď to říkám, že by člověk čekal, že od těch hasičů už to má natrénovaný, no. No. Já vůbec nevím, jak to máš trefit. Ty byli slušní. Hasiči? Jo. Znělo to tak, no, že byli slušní. Jo, no. No byli. No. Byli hodní. Jo. Sice měli malý péro, ale byli hodní. No běž. Takový se pak hodně snaží. To píče. Jak se tam mám dostat? Já se nemůžu soustředit do toho, to je v prdeli. Já nevím, já si teď vzpomněl na Novbyho. Proč na něj, ty vole? On taky hasil v Řecku. To je extrémně... Já nevím, jak se tam mám dostat do hajzlu. Nejsobete. Pepičku, děkuju. Ach jo. Tady přes ten malej, že bych se tam dostala? Aha, byla tady jedna jamka do píče. Co to je dneska? Teres, ty zníš trošku traumatizovaně, jak se cítíš? Já se těším na repo. Jo. Už nás chceš opustit? No, to je Vychmli. Jsi ztratila o mě veškeré iluze, viď tedy? 40 na 42. To jsem celkem překvapená. Tak to víš, já už mám polovinu života za sebou, tak musím mít něco na žití. No, urinoterapie je zdravá náhodou. To prodlužuje věk. Čupič. Tu kam jsem spadla? To my jsme na stejnou. No, my jsme na stejnou. Co bych se začal snažit. Kurva, vole. To nemá vůbec nic společného s mým opečkem. Co? Ne, tam někdo píše, že Vanilla Unicorn... No, Dexius, no. Vanilla Unicorn?
RPčko, to je taková, já jsem tam RPla tanečnice. Promiň, mamča si dala víno a šla do pokoje hrát hry, jsem na intro. Vanilla unicorn. Ty vole. Namča si dala víno, šla do pokoje na PC, jsem na intru. Aha. Melichare, jak se jmenovala ta holčina, jak u toho lolka přišla o tom? Já nevím. Ona byla asi rok a půl na streamu dozadu a psala mi, že jí to sere, že občas to slyší takhle, když je na Twitchi, ale já nevím, jak se jmenovala už. Nevím, vůbec nevím. To že nějaká česká? Dávno. Jo, česká holčina, co přišla a psala zajímavé věci, no. No takhle. Čau, Domse, ty vole. Po víkendu si pro tebe v golfu, je konec tvé éry. Za 500 tě nechám. Ahoj, Domsne. Čau, Domsne. Čau, Domse. Nebyl jsi hasič v RP? Ne, on byl pan Kravička. Já jsem ho unesla Co? a mučila. Don't be. Domsne. Jsem ho mlátila pálkou. Aha, tak to ne. GG, vyhrál si, Honzo. Aha, takhle tahle neplatí, tak to je dobrý, to je scam. Já jsem se bejtila úplně na jinou jamku. No, já na vás celou dobu koukal, jako čekal jsem, kdy vám to dojde, ale... No, mi to došlo, až mi to vrátilo říkal zpátky. jsem si, hele, nebudu vám to říkat. Aha. Tak nespěcháme, že jo? Aha. GG. Tak. Dáme ještě jednu, ne? Já už ne. No tak, Terko, ještě jednu dáme. Já jsem slíbila repo. Tak s ním dáš Repo potom. nikoho nezajímá, už je Repo duben. je dlouho, dokud nebude update, to nehraje. Repo je dead. Takže to by Honzo, jo? Jo. Kašlete na repo, dáte zítra v prime timeu, tak už všichni spí. Můžu jednu, pojď Domsne, jasně. No jasně, ty okurko, voloupemek jak okurku, jak říkáš. Korsaj dostal gifted saba, crazy. Děkuju, Emonko, děkuju. Jo. Ahoj, děkuju všem za vaši Lubošák, podporu. Vybralo se přesně Bro, ty 0 obíráš korun. matku 3 dětí. Děkuji. Jako Ty, chat Ajmonko. za to, jaký trauma po tomhle streamu budou mít, bych chtěl dostat těch dobře. gifted sabů tak 500. Jo, no, bys takže- mě na práci úplně, jakože luxus. V Erotic City, za pokladnou. Ne, vole, fuj, tam bych nekoukal. Ne, já budu dělat v Legu. V Legu. Oh, Nice. No. tam v tom skladu u Kolína? Ne, budu vyrábět, tisknout postavičky. Hezké. Hezký. No, Lego, to mi připomíná. No, No, víš, kolikrát jsem šlapla na Lego? Milionkrát. Bojím se, kam vede tento story time. Cože, s jakým konerem? Jako mě nějaký koner si mě přidala, nebo mu dostala, ale... šlápla na Lego a spadla na konera. Cože? Honzo, daš hlubší hlas a zarpíš 60letého milionaře, co rád hraje golf. Za 500. Díky, Vlenta, děkuju. To jsem takhle byla s konerem na bowlingu. A Lubošák... No, tak se nekoukej, co... Já jsem to slyšela, jako jak to vyprávěl tady jako Honza. Já koukám do jeho streamu, ale nevím vůbec. Ty znáš co to je. Konera? Koner Neznám, CZ? že... No, říkám, že si mě přidal do přátel na tom na Steamu. Dá mi tam sedíčko. tak se podívej, co hraje za hry. Já se bojím. No podívej se. Ty píčo.
Ne, to je dobrý. Ne, fakt se koukni a řekni nám, co si o tom myslíš. Já jsem jako jinak strašně plachá, jo? Jo, to určitě no. Takhle víš co, takhle za monitorem, to je... Ale... Ni. Erdini, Angerini, Getea, Erpini. VTF. Co? Maximiliane, děkuju za 10 Maximilian gifty. Dráp, 10